Hello. Hi, Susanna. Hi, everyone. Hello Roko, zdravíme všechny, kdo se na nás díváte a my bychom vám dneska s Rokem rádi představili víc kurz Radostný vztah, o kterém jsme již společně mluvili a dneska bychom se podívali na jedno z možných tématek, které se budou na kurzu probírat, a to společná tvorba ve vztahu. Já teď se zeptám Roka, o čem to přesně bude. So, Rocco, will you please tell us more about the topic, what can be part of the joyful relationship, what is called společná tvorba ve vztahu? Yeah. So, and maybe my first question would be like, when we think about like creating together with the Mhm. partner, what do we truly mean by that? A Rocco by měl první otázku, když mluvíme o tom, co je společná tvorba ve vztahu, tak co tím skutečně myslíme? Like, how many expectations we have about how this has to show up? Kolik máme očekávání o tom, jak se to má ukázat? For example, your partner has to do the washing the dishes or the vacuuming. Třeba, že váš partner má, mít nádobí nebo vysávat? So would it be sufficient in order for you to call your relationship a creationship? A bylo by to dostatečný pro vás, kdybyste potom toto jako váš vztah nazývali jako spolutvorbu, společný tvořivý vztah? Or if your partner is happy with the kids or cooking? A nebo pokud vám pomáhá partner, třeba s vařením nebo s dětmi? And of course, I guess most people would say like, this would be lovely because the partner does nothing, so this would be amazing already. Spousta lidí určitě řekne, že to by bylo skvělý, protože ten můj nedělá vůbec nic, takže tohle by bylo pecka. But just ask yourself, like, truth, is this a creationship that I'm desiring to have? Ale zeptejte se upřímně, pravda, je to opravdu ten tvořivý vztah, po kterém já tak toužím? Because, there are sort of like steps that's beyond this and far greater. A jsou tam totiž takové kroky, které mohou být ještě za hranice tohohle z toho a ještě mnohem, mnohem dál. But before that, maybe you need to ask the question, does my partner really choosing to sort of like contribute to our relationship by doing the vacuuming or helping with in the kitchen and so on? A ještě si taky položte otázku, a vybírá si můj partner to, že přispěje do našeho vztahu tím, že vysaje nebo se postará o ty děti? Or maybe there is another area of your life, like together with your partner, where you could be in this creationship. Nebo je tam třeba i další oblast v tom vztahu, kde chcete být společně s partnerem v tom tvořivém vztahu? So maybe you think that creationship is not about helping around the house, but it's rather about business. Třeba si myslíte, že ten tvořivý vztah není tak o tom dělat společně věci okolo baráku, ale třeba někde na zahradě, ale je to více o společném biznisu, o podnikání. So what are your points of view about what should be creationship is about? In which area of your relationship it has to show up? Jaké jsou vaše úhly pohledu, ve kterých fázích nebo ve kterých částech vašeho vztahu se má ten vztah ukázat jako ten tvořivý? And what do you do if you don't have a business for the both of you? Co budete dělat, když nemáte vlastně společný podnikání pro vás, pro oba? Then creationship is impossible. Takže tím pádem by bylo pro vás ten společný tvořivý vztah jako nemožný. Or what if creationship is about creating your future, like both of your future together? A co když je ten tvořivý vztah o tom, že si prostě budete vytvářet společnou budoucnost? Like it doesn't have one spot where you say like, this is like, okay, for example,
relationship is only about business or only about kids, but it includes everything. A nemusí to být jenom jako to jedno místo, že ten tvořivý vztah není jako o tom, že je to o společném starání se o děti nebo o společném podnikání, ale je to to, že to prostě zahrnuje úplně cokoliv, všechno. That means both of you are working towards a greater future for the both of you. And if you have A je, kids, then including them. a je to o tom, že vlastně vy oba pracujete na vaší společné budoucnosti, která pro vás vytvoří více. A pokud máte děti, tak samozřejmě do toho zahrnujete i automaticky ty děti. Like each of you are contributing to each other. Každý z vás přispívá tomu druhému v tom vztahu nebo těm všem, co tam jsou. And of course, not just in the everyday, let's say, acts like kids, kitchen, food, and so on. A samozřejmě nejenom v těch každodenních záležitostech, jako je starání se o děti, o kuchyň a tak dále. Because then it would be a very general life, like what everyone has. Protože pak by to byl naprosto běžný, takový obyčejný život, jaký má většina lidí. Actually, this is one of the big problem with most relationships, that the relationship doesn't have a future. A to je jako problém spousty vztahů, že většina vztahů nemá budoucnost. Because it becomes like a general, like boring, everyday thing, like cooking, Stane se cleaning, vlastně, maybe having sex, and repeat the whole thing. možná se z toho pak stane taková jako běžná rutina, že se staráme o domácnost, staráme se o ty jednotlivé věci, pak možná spolu jednou za čas máme sex a pak se to zase celý opakuje dokola. But actually, what is that future that you together would like to create? Ale co je ta budoucnost, kterou byste vy společně chtěli vytvořit? Like, what is that financial reality that together and with your family you desire to have? A jaká je ta finanční realita, kterou vy společně s vaší rodinou si přejete mít? And how, like, both of you are taking part of that creation? A jak se na tom oba z vás podílí na této spolutvorbě společného vztahu? And sort of like, is there like a continuous presence with that future? Je tam, řekněme, neustálá přítomnost s touto budoucností? Like both of you bringing up the topic and making the necessary steps and asking questions, what's required for this? A že oba dva přinesete si do toho vztahu nějaké téma a co to vytvoří pro vás, jestli to vytvoří více a samozřejmě si pokládáte tyhle ty otázky. So, like part of it is, of course, is about your children and parenting the children. A samozřejmě je to také i o tom vychovávání dětí a starání se o ně. It's also co-creation, like managing them. Taky o tom, že je musíte nějak jako zmanažerovat společně a starat se o ně. And also it is like planning the holidays. Taky tam patří plánování dovolený. And planning to move maybe to a bigger house or to a different city. Nebo na plánování si přestěhování se do jiného domu či jiného města. Because let's say, you may say it's not much different from a traditional relationship. Tak si můžete říct, no a to není zase tak odlišný od těch tradičních vztahů. But in a traditional relationship, traditionally, a man earns the money and the woman, the wife, is around the kids and doing the dishes. Ale v tom tradičním vztahu tradičně muž přináší peníze a žena se stará v kuchyni o plotnu. And most of the time, the wife is angry and asking for more and more and more, and the husband gets bored about it and
start A stonewalling. A většinou pak ta žena je naštvaná víc a víc a žádá si víc a víc a víc a muž je z toho znuděný a taky naštvaný. So definitely they are not in co-creation and there is no future for them, only a boring one. A samozřejmě pro takovýto pár tady není žádná spolutvorba a žádná šťastná společná budoucnost, možná taková ta nudná. And there is that saying about relationships, like behind every great man, there is a great woman. A máme tady takové rčení, že za každým úspěšným mužem stojí úspěšná žena, nebo skvělá. And that really represents, let's say, a traditional relationship that's a creationship. A tohleto velice dobře reprezentuje tradiční vztah, kterým je tvořivý vztah. Because as in that traditional role, the man is earning the money, but Protože v té, yep, sorry, protože v té tradiční roli muž přináší a vydělává ty peníze, ale but the wife is there and supporting the husband, so they are sort of like in co-creation. However, there are roles for each of them. Ten muž teda vydělává ty peníze a ta žena se o něj pečuje, stará a tak, ale oni mezi sebou mají vlastně tu spolutvorbu, že jim to takhle jakoby funguje. And what if it's not about the roles, but how the two people like contributes to each other? A co kdyby to nemuselo být o těchto rolích, ale co kdyby si ti lidé mohli vzájemně přispět? And you may ask the question, like, what happens if you have an actual relationship and you would like to sort of like transform it into a creationship? A taky se můžete třeba zeptat, co se stane, když máte v současné době, řekněme, standardní vztah a chtěli byste ho upgradeovat na ten tvořivý vztah. Like, there are many questions, like, what's your awareness? Does your partner truly desires to have that relationship, like to change? Takže co o tom víte? Jaké je vaše vědomí o tom? Ve skutečnosti vybírá si váš partner tuto změnu a vlastně vybírá si to samé? Or will your partner only change for a small period of time and then again sit down? A nebo se váš partner třeba změní jenom na chviličku a pak si zase sedne? So they just change for in order to maintain the safety of their comfortable relationship with you. Třeba se změní jenom proto, aby si udrželi tu jistotu toho vztahu s vámi. And then, like maybe your partner will really change. They just needed a kick. And now for all eternity, they realize what's required and they are happy to be that and do that. A třeba se váš partner opravdu chce změnit a jenom potřebuje nějakým způsobem nakopnout a změní se pak nejen na chvíli, ale už na celou věčnost. But maybe your partner is not choosing that, so then what will you do? Will you keep kicking your partner for the rest of your life? A pokud si to váš partner nevybírá, tak co vy s tím budete dělat? Budete ho jako pravidelně nakopávat po zbytek vašeho života? Will that work for you? Bude to pro vás fungovat? Actually, is that kind to your partner? A je to ve skutečnosti laskavé k vašemu partnerovi? And what creates greater? A co vytvoří více? So there are many questions we can ask, and hopefully you will ask these questions from your own relationship. A je tady k tomu strašně moc různých otázek, které si můžeme pokládat a doufejme, že vy si budete ty otázky pokládat na základě vašich skutečných vztahů. So we have many great topics that will emerge during the 3-day Access Specialty class, Joyful Relationship.
A těchto velkého množství otázek a témat se budeme probírat v podstatě během třídenního kurzu Radostný vztah. So come and join us if you would like to have more on the 25th to the 27th of April in Ostrava. Takže pokud byste chtěli vědět více, tak se k nám přihlašte a přidejte se k nám a bude se to týkat 25. až 27. dubna v Ostravě. And 3 whole days live. A budou to 3 plné dny naživo. So what is it that you would like to change about your relationship, or what is the relationship that you would like to have if you don't have at the moment? A jaký je ten vztah nebo ta změna, jaká je ta změna v tom vašem současném vztahu, kterou si přejete, o kterou si žádáte, anebo jaký je to ten vztah, který si přejete, pokud teďka žádný nemáte. And also an important question, what is your relationship to yourself? A taky důležitou otázkou je, jaký je váš současný vztah sám se sebou. Because that will also expand your whole life. Protože tohle to samozřejmě taky expanduje váš celý život. So be an adventurous, let's say, partner in your life for yourself. Takže být takovým jako dobrodružným badatelem, jako součástí sama sebe, jako součást svého života. You know, relationship is somehow that area of our life where we have the most impulse. Vztah je to, co... can you repeat it, please? You know, relationship is the area of life where we have the most impulses. Že vztah je vlastně ta oblast našeho života, kde máme nejvíc impulzů. You know, you can be happy at your work, you can be happy with your body, but what will you do if your relationship doesn't work or it doesn't give you what you desire? Vy můžete být šťastní v práci, můžete být šťastní, spokojení se sebou, se svojí postavou, ale co budete dělat, když budete nešťastní ve vašem vztahu? You know, a lot of people doesn't want to go home because they don't want to meet their partner, so they rather keep working long hours. Spousta lidí třeba vůbec nechce chodit z práce domů, protože se jim prostě nechce za partnerem, takže dělají neskutečný přesčasy. And a lot of people decides, you know, to become seriously ill, so they rather pass away. A spousta lidí si také vybere, že budou dokola a dokola nemocní, takže vlastně nakonec i zemřou. So would you like to have a different reality with your relationship? A měli byste rádi jinou realitu s vaším vztahem? So if you had enough what you had in the past, then come and join us. Takže pokud už máte plný zuby toho, jak jste to měli v minulosti, tak se k nám pojďte přidat. Cool. So we will see each other, I would say pretty much regularly from now till the end of April, and we will come back with each other with short introductions. Takže my jsme se ještě s rokem domluvili, že se budeme pravidelně, nepravidelně setkávat a v podstatě každý to představení tohoto kurzíku bude zaměřený na malinko jiný témátko, ale všechny se pak propojí společně na kurzu v Ostravě na radostném vztahu, takže nás brzy zase uvidíte a my se budeme těšit buď na Facebooku, anebo živě v Ostravě. Cool. Okay, Rocco. See you later and have a great evening. Thank you, Susanna. Thank you, everyone. See you soon. Děkujeme všem, mějte se krásně, hezký večer. Ahoj. Ahoj. Bye-bye. Bye.